vypadá to podle gestikulací Mannyho, který jede tamhle přede mnou, že si zrovna natáčí úvodník svého dnešního motovlogu. To je pěkné. To bude pěkné. Ty vole, to je boží motorka tohleto. Tohleto XSR 900. Tahle ta Yamaha. Vole. Čau vás, YouTubeové. Ne, nebojte se. Nevyměnil jsem sedmičku za tohle XSRko. Ani jsem si nerozmyslel koupit ten R700. Prostě jsem dostal možnost mít na jeden den pod zadkem tuhletu mašinu a musím říct, že já mít větší garáž a mít teda jako prachy na to, ty vole, já bych ji tam měl, vole, protože je to prostě boží. Já jsem s Mannym a s Tomášem na cestě na Šumavu. Vy už jste to určitě viděli v Mannyho motovlogu, který on vydal nějak tak jako už dávno, protože já zase, než to stihnu nějak tak postříhat, tak budou Vánoce, pravděpodobně ty příští. Já teda doufám, že to stihnu dřív, snad ještě do těch letošních aspoň. Dneska je krásná neděle, je poslední prázdninový den, ten úplně poslední. Včera jsem byl v Českém lese, to jste mohli vidět v minulém motovlogu. Byl jsem na těch dvou rozhlednách a takovým tom kamenném mostě, nebo mostku. Tak to je jenom jako časová souslednost, jaká byla vůči tomu dnešnímu videu. Já se je nechám trošku povodjet. Hele, mám tam tu nejhodnější palivovou mapu, jo. Ty vole, to je prostě bestie, vole. To je neuvěřitelný, co ten devítkovej motor umí, ty vole. Já se bojím si tam dát nějakou tu střední nebo tu nejostřejší mapu, protože prostě, ty vole, já nevím. I tohleto, tohleto, co je relativně hodný, je prostě brutální bestie. Jinak teda na té motorce pohodlný sedlo, fakt jako dobrý. Ono vypadá jako, že je takový tvrdý, ale prostě tím, jak je rovný a má takový dobrý tvar, anatomicky dobrý, tak se mi na něm fakt perfektně sedí. Neklouže, je prostě opravdu dobrý to sedlo. Řídítka široký, pro mě úplně perfektně, je to tak jako na šířku mých ramen a je to fakt super. Ta motorka je prostě boží. Jo, přátelé, já nedělám žádnou recenzi, jo. Já na tom jedu poprvý. Já těch motorek voježděných moc nemám. Takže tohle to jsou takový jako moje dojmy, jo. Tohle to není žádná recenze. Nebo nějaký test. Na to se podívejte do Riders Zone, kde jí měli půjčenou na test právě, že, a jelikož měli jeden den volna, respektive jeden den, kdy tu motorku měli volnou, tak mi ji půjčili. Jsem si na tom v zatáčkách hrozně jako jistý, ta mašina je hrozně pevná. Já nevím, jestli je to podvozkem nebo čím to je, ani nevím, jaký podvozek tam je v tom namontovaný, ale je to prostě hrozně jistý, ta jízda. Drží to stopu parádně, je to prostě fakt úžasný. Jako velice dobře se to ovládá. Ty vole, a ten motor, to je prostě boží. Já tam mám teda tu nejhodnější palivovou mapu, protože na tom jedu poprvý a nepotřebuju, aby to bylo nějak extra, ty vole, jako živý, nebo jak to říct. Takže ta reakce na ten plyn je taková, řekněme, že ideální pro mě. Já vůbec nechci vědět, co to pak dělá na tu nejostřejší mapu, ty vole. I tu střední se bojím si tam dát. Oni tady jsou tři, ty mapy.
Ty vole, já myslím, že jako to Bčko, to nejhodnější, je prostě úplně ideální pro mě. Je jasný, že po čtvrtce dne a po 150 kilometrech, který zatím mám najetý na tom, tak jako těžko soudit, ale prostě moje dojmy jsou velice pozitivní. A já bych tu motorku opravdu chtěl mít doma v garáži. Je tu jediná taková drobnost, kterou bych vytknul, a to je tenhle ten budík. Ten je sice krásnej, takovej retro styl, ale je trošku nešťastný umístění těch tlačítek. Protože pravou rukou držíte plyn, že jo? A levou rukou si chcete přepínat mezi těma informacemi, co to tady zobrazuje. Samozřejmě, že ono to nezobrazuje nic jako závratného, žádný závratný informace se nedějou. Ale když si chcete přepnout třeba mezi teplotou motoru, což je podle mě nejdůležitější údaj, který to ukazuje, a hodinama, protože občas je potřeba se podívat, kolik je hodin, tak musíte přehmátnout vlastně až takhle jakoby doprava, tou levou rukou. A letiště Kadov. Ale tam mi dneska najedem. Takže je to takový nekomfortní, možná kdyby to bylo tady třeba. Navíc takhle si to i trošku při tom mačkání těch čudlíků zakrýváte rukou. A kdyby ty tlačítka byly tady, bylo by to asi lepší. Eventuálně teda, kdyby nosvit na mě dálkovej, má ty kreténe, vole. Debile jeden posranej. Kdyby tady byly ty tlačítka nebo páčka prostě na přepínání na řídítku někde tady u ruky, bylo by to asi lepší. Ale to je jako jediná taková drobnost a určitě bych se s tím naučil žít. Já jsem třeba ze sedmičky zvyklej, ta má na displeji hodiny zobrazený permanentně a těma tlačítkama se tam přepínají ta teplota motoru, spotřeba, ta ujetá vzdálenost, takový ty denní počítadla. Tady jsou ty hodiny v rámci toho přepínání. Jo, a já prostě musím si dát tu ruku takhle někam do prdele. Ještě do, jo, hodiny, no. A jako, je to prostě takový nekomfortní, ale asi se na to dá zvyknout. To tam pak to soukáme. Na nějaký kopeček. A je tady příjemně. Tady rostou stejky. To já to jako mám rád, takovýhle silničky. Kdyby se svět skládal z takovýchto silniček, bylo by to úplně nejlepší. Máme zákaz mimo dopravní obsluhu. Ale proč nejedeme dál? Tam je zákaz. No není. Mimo dopravní obsluhu, teď my se tam můžeme je dopravně obsloužit. No, to je pravda. No, o co jde? Hele, víš, že já se člověče ani nestydím. No ty bys si vlastně měl stydět, ano. No. Já bych se měl stydět. Bruno na tebe dohlíží. Bruno, no. Dej mu kole, chlapci, vole, no. Ale to, kdo ví, kdo to je? Já musím být vidět rozhodně tak, jo. Ta paní zelená. Jo, to tam taší stojí. Co je zelená paní? No, to je... Jo, to je, kam stojí s tou fanglí. Jo. Člověk musí dělat dokumentaci, když už tady je. Ale to nepůjdem. To je štrka. To nechodí. Tamhle je Tokio. Jo. Ale kde se ne? No. Máš jo. No jasně. 9212 km. Z
jsem ani nevěděl, že sem pojedeme na tuto rozhlednu. Tak to byla rozhledna, která zove se takto, protože já to teďka z hlavy nevím. A teďka frčíme někam hloubš do té Šumavy, někam k Modravě nebo tak někam podobně. Na Gáblík, pak pojezdíme a dozvěděl jsem se, že se stavíme v Klatovech na kus pečený krávy, což mi udělalo obrovskou radost, protože pečený krávy není nikdy dost. Ahoj krávy, budeme vás papat. No vás konkrétně ne, ale nějaký vaše kolegyně. Vole, tady je to krásný. Říčka. Tady je to pěkné. Není to pěkné? Je to pěkné. Víte, že jo, jeďte vedle sebe, kreténi. Mám na tom najeto 216 km. Není to moc na jakýkoliv posuzování, ale já musím říct, že ty vole, ta motorka fakt nemá chybu. Je prostě úžasná. Teda má chybu jednu. Jejího řidiče. Ty, ale fakt je super. Chci chalupu. Bučku musíš zbohatnout a pak si tady koupíš chalupu. Ono teda v zimě je to tady plný lyžařů, jo? A zase v létě je to tady plný cyklistů, to, že dneska tady nikdo není, to je daný tím, že je poslední prázdninový den. Takže samozřejmě dovolení skončily. Děcka jdou do školy. Takže samozřejmě, že prostě je to tu prázdný, ale je to krásný tady. My jsme si dali tam u řeky malý gáblík. Tomáš uvařil polívčičku. A teďka jedeme nahoru do Klatov. Tam se dorazíme stejčkem. Jakož je nějak jako celkem už pozdě, já nevím, teďka 4:28, půl pátý. Tak potom už se samozřejmě vydáme domů. Našel jsem na té motorce jednu takovou drobnou chybu, která teda někomu se nebude zdát jako chyba. Ona to není chyba, je to vlastnost, ale prostě mně se děje to, jak mám nohy na stupačkách. Člověk má mít nohu na stupačce vlastně v místě vrcholu chodidla a má ty nohy mít souběžně s motorkou. A já, když je takhle mám, tak já jsem si časem začal jakoby všímat, že mě občas něco strká do paty. A já, jak mám tu botu dlouhou a na patě mám jakoby zesílení a vystužení té boty kvůli ochraně vlastně té paty, tak mě se tohleto zesílení dotýká kyvky. A ta kyvka, jak pracuje, tak mě to prostě strká do té boty. Jakoby strká, jako dotýká se. Takže já, než jsem potom vymyslel, co to vlastně je, tak jsem se chvíli začal bát, jako že je uvolněný kolo, nebo prostě, co se to děje. A pak mi teprve došlo, že ona je to vlastně kyvka, o kterou už já mám opřenou botu. Ale to jakoby není závada, to je prostě design té motorky a té kyvky je takovejhle. A já mám zrovna na patě širokou botu, takže se mi to prostě děje. Jenom to chvíli bylo prostě nepříjemné. A další taková věc, jsou prostě zrcátka zpětný, jsou hrozně krátký. Já v tom zrcátku ve dvou třetinách vidím svoje lokty, ale tohle to se samozřejmě dá vyřešit nějakým buď prodloužením, že si to o kousíček prodloužíte tu nožičku, a nebo takovým tím skramblerovským zrcátkem, tady takhle
jako na závažíčko, tohle to všechno se dá vyřešit, ale jinak ta motorka je prostě úžasná. Opravdu, že jo? Hele, sedím na tom od 8 hodin od rána dneska, je teďka teda 4:30 a mě nebolí prdel z toho sedadla. Ty vole, prostě to je tak komfortní sedadlo a to přitom vypadá hrozně obyčejně. Ale je prostě úplně úžasně komfortní, má perfektní tvar. Fakt super. Já na tom mým MTčku, ačkoliv to sedlo mám přešitý a mám ho zkomfortněný, tak po takovýhle době už tu prdel začínám cítit. Ale tady prostě je to pohodička, je to úplně jak v křesílku si sedět. Tady je to krásný. A já bych vám chtěl teďka říct, že moje paštička, moje krásnější, dražší, chytřejší a úžasnější polovička je úplně nejúžasnější tvoreček na světě. A já mám hrozný štěstí, že ji mám, protože my jsme měli původně dneska jet na nějakou koňskou akci, ona je milovník koní a měli jsme jet na nějakou akci prostě koňskou, já přesně nevím jakou. A mě když se právě na dnešek naskytla příležitost svíst se na tomhle a doma jsem se zmínil, tak ona bez váhání prostě v pohodě jako upřednostila mě a mojí zálibu v motorkách a aniž by se jakkoliv handrkovala, že jsme byli domluvený a že prostě jsem jí to slíbil a tak, tak prostě úplně v pohodě, jo, jeď si, když o nic nejde. Lidi, já bych jako asi každému přál, ty vole, nějaká zatáčka, aby měl tak hodnou ženskou, jako mám já. Případně ženským bych přál, aby měli tak hodný chlapy, jako je moje ženská. Protože ona je opravdu člověk, který se snaží dělat svět lepším místem. A to teda se o každém člověku říct nedá. Jo, tak jsme chytli trošku deště. Aspoň se omajou mouchy z kamery a z helmy. Tak den se nám nachýlil ke konci. My jsme si teďka byli v Klatovech strčit do bříška nějaký dobrý papání. A teďka jsme už jenom na cestě k domovu. Mě ještě čeká domů nějakých zhruba 100 km. Z toho bude asi 60 po dálnici. Což mě úplně netěší, ale to předjeď nás na Ninjovi, vole. Ale aspoň si to vyzkouším, jaký to je, i na té dálnici, na tomhle tom. Lidi, já kdybych měl tu motorku hodnotit, nebo ohodnotit hvězdičkama, jakože já jsem nedělal žádný test ani recenzi, já jsem se prostě jenom na tom svéz, měl jsem tu možnost, tak jsem ji využil. Ale kdybych měl ohodnotit, tak bych té motorce dal 10 hvězdiček z 5. Ano, slyšíte dobře, 10 z 5. Protože ta motorka je prostě úžasná. Hele, sedím na tom od 8 hodin a od 8 hodin od rána. Teďka je nějakých 8 večer nebo tak něco, 7:30, nevím přesně. Samozřejmě měli jsme nějaké přestávky, vyťapali jsme na tu rozhlednu a byli jsme se podívat na nějaké vřesoviště, tam jsme na jednom parkovišti jsme si dávali gáblíček, občas nějaké zastavení u pumpy,
Takže nesedím na tom samozřejmě v kuse od těch 8 hodin. Ale jako teďka zrovna máme ujeto 331 km, jako je to nějaká porce. A mě prostě nebolí zadek, mě nebolej záda, jsem prostě úplně v pohodě. A mě ta motorka prostě sedne, úplně jak prdel na hranec, jsem s ní fakt prostě úplně úžasně spokojený. Já kdybych měl možnost, tak ji prostě mám v garáži. Fakt mě mrzí, že ji mám jenom půjčenou na dnešek. Já kdybych zítra nemusel do práce, tak já bych snad jezdil celou noc ještě, abych si to prostě užil. Ta motorka je fakt super. No třeba jednou vedle Tenere 700 postavím ještě XSR 900 a pak bych byl asi fakt jako spokojený, co se vlastnictví motorek týče. Vole, to je brutální, svině. Já to myslím dobře, prostě je to bestie, ty vole. A to tam mám tu pomalou mapu, ty vole, taková ta, co jako je taková vlažná. Prostě, ale to je brutální zátah, co to umí.